Půl roku ve vládě se nám podařilo splnit jeden z našich zásadních slibů a prosadili jsme zrušení karenční doby. Byl to jeden z dalších výdobytků pravice, který se nám také podařilo zvrátit. Já si myslím, že karenční doba bylo kolektivní trestání zaměstnanců za nemoc. Lidé měli na konci měsíce strach, že kvůli nemoci nesplatí hypotéku nebo nájem. A je dobře, že jsme to zvrátili. Myslím si, že to je důkaz, že vyhrálo zdraví jako hodnota, protože zdraví je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou máme, a také zdravý rozum. A já jsem ráda, že se nám to podařilo prosadit tak rychle. Dále prosím Romana Onderku. Letošní rok nejvyšší, historicky nejvyšší zvýšení důchodu v České republice od 900 korun. Připravila Jana Maláčová na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Proto, aby se to stihlo, svolání mimořádné sněmovny v prázdninových měsících, to znamená v měsíci srpnu, Honza Hamáček, předseda sociální demokracie. Zeptejte se mě, kdo navýšil důchody seniorům v České republice. Rád vám odpovím. Je to sociální demokracie. A proč? Protože seniori jsou naší prioritou. Byli, jsou a do budoucna vždy budou. Děkuji Romanovi a prosím Tomáše Petříčka. Milé přítelkyně, vážení přátelé, my jsme Česká republika, ale Česká republika je i silná a prosperující Evropa. Je také Evropská unie a NATO. Taková musí být naše zahraniční politika a my na to nesmíme zapomínat. Každý, kdo by to spochybňoval, by ohrožoval naši bezpečnost, naši prosperitu. To sociální demokracie nepřipustí. Stejně tak, jako nedopustí, abychom někomu podlézali. V duchu sociálně demokratických hodnot hájím v čele české diplomacie principy solidarity, ochrany lidských práv, ale také bojuji za naši bezpečnost. V dnešním světě je největší výzvou překonání sociálních rozdílů. Ať už je to mezi platy Čechů a například Němců, ale také například prostřednictvím cílené rozvojové pomoci v místech, kde lidem se nežije dobře a už se jim to nevyplatí žít dál. To je vedle ochrany vnějších hranic jediný funkční způsob, jak čelit a řešit migrační krizi. Abychom své řešení prosadili, musíme být nejen v Evropě, ale po celém světě slyšet. A slyšet budeme jen, když budeme mluvit jedním hlasem. Češi si zaslouží úctu, a to i za hranicemi naší země. Děkuji. Vítám již prezidentem republiky chváleného Petra Víchu. Vážený pane prezidente, milé přítelkyně, vážení přátelé. Sebevědomá společnost by se měla umět postarat o ty z nás, zejména ve stáří, kteří se nedokáží o sebe postarat zcela sami. Měla by umět pomoci jejich rodinám a měla by se snažit o to, aby mohli zůstat co nejdéle v přirozeném prostředí. Právě tam směřoval v Senátu návrh bohužel již zesnulého kolegy Vladimíra Plačka. Ten návrh získal širokou podporu a já jsem rád, že i ve sněmovně na návrh sociální demokracie byla podpora rozšířena i v třetím stupni závislosti. To jsou chvíle, kdy můžeme být na sociální demokracii pyšní. Děkuji. Prosím, Antonína Staňka.
Vážený pane prezidente, pane předsedo, přítelkyně a přátelé, kulturní památky patří k tomu nejcennějšímu, co nám naši předkové zanechali. Máme bohatou, déle než 1000 let trvající historii naší země. Je naší povinností se o toto dědictví starat s nejlepší možnou péčí. Jsem proto rád, že se nám v roce 2019 podařilo navýšit rozpočet na péči o památky o desítky milionů korun. To považuji spolu se zvýšením platu zaměstnanců v muzeích, knihovnách a dalších organizací za velký a jasný úspěch sociální demokracie. Jedním rozpočtem to však nekončí. V příštích letech hodláme razantně navýšit peníze na péči o památky a nalézt nové zdroje. Je to spravedlivé pro nás, je to úcta k našim předkům a je to práce, kterou ve vládě odvádí sociální demokracie. Prosím dalšího, Honzu Chvojku. Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, milé přítelkyně, milí přátelé. Od roku 2013 narostla minimální mzda o 40%. To nejsou nějaká marketingová čísla, to jsou tvrdá fakta. Nejsou to žádné triky, ale jsou to tvrdá data. Ale hlavně je to obrovský úspěch sociální demokracie, protože tento nárůst, tento zásadní nárůst minimální mzdy jsme ze země vydupali my, sociální demokraté. Pro pravici byla, jako obvykle, minimální mzda totálním tabu. Konec konců jejich mantra je v duchu pravicové politiky za hodně práce, málo peněz. Nicméně sociální demokraté řekli hlasité ne a tomuto jsme zabránili. Výsledek dneska vidíme všichni. Díky nám, díky sociální demokracii, 150 tisíc lidí, kteří jsou na té nejnižší, to jest minimální mzdě, bere o 5350 korun měsíčně více než v roce 2012. A to je díky nám. Myslím si, že si to zaslouží potlesk, přátelé. Je to nejenom správné, ale je to zejména spravedlivé. Rostou mzdy a lidem se daří lépe. A jako předseda poslaneckého klubu chci říci, my půjdeme ještě dál. Náš cíl je jasný, chceme spravedlivé Česko. Prosím, pojďme do toho společně. Děkuji. Dalším vystupujícím je Miroslav Toman. Vážený pane prezidente, vážení přátelé, chceme přístup ke kvalitní vodě pro všechny lidi. Říkáme ne zdražování vody. Investujeme a budeme investovat miliardy do vodovodů, kanalizací a čištění odpadních vod. Chceme zdravou krajinu s dostatkem vody pro každého z nás, opravujeme rybníky a stavíme nové, chceme méně chémie a více organické hmoty v půdě, chceme zabránit erozi půdy a udržet vodu v krajině a také chceme kvalitní a dostupné české potraviny. Děkuju. Teď prosím lídra naší kandidátky do Evropského parlamentu, Pavla Poce. Vážený pane prezidente, milí přátelé, pít musí každý a jíst také. I těch, kdo chodí v různých průvodech, musí jíst a všichni chtějí bezpečné potraviny stejně kvalitní tady, jako v jiných zemích.
Byli to sociální demokraté, kdo v Evropském parlamentu postavil dvojí kvalitu mimo zákon. Byli jsme to my, kdo prosadil takové změny v potravinovém právu, které znemožní povolování nebezpečných pesticidů a to, aby se nám do jídla dostávaly rakovinotvorné látky. Byli bychom radši, kdyby Evropská komise v tom byla aktivnější, byli bychom radši, kdyby nám pravice trochu pomohla a její prioritou nebylo to, aby měly korporáty větší výnosy. Ale my se těch bitev nebojíme a sociální demokracie je ten, kdo bude zajišťovat stále to, aby v Evropě nebyly žádné dvojí metry. Děkuji. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, naše země, Česká republika, je šestou nejbezpečnější zemí na světě. A my všichni děláme všechno pro to, aby tomu tak zůstalo. Prosadili jsme navýšení počtu policistů o 1000 a hasičů o 450 ve 3 letech. Zajistili jsme solidní nárůst platu našich bezpečnostních sborů tak, aby policie, hasiči, ale i celníci a vězeňská správa byli konkurenceschopnými zaměstnavateli. Chci vás ujistit, že uděláme všechno pro to, aby se o bezpečí našich občanů starali profesionální bezpečnostní sbory. A když mám to slovo a vnímám diskuzi na webových stránkách jednotlivých odborových organizací, tak chci všechny příslušníky všech bezpečnostních sborů ujistit, že žádné změny ve výsluhách se nechystají. Ne, dokud já budu ministrem vnitra. Děkuji. Ještě jednou, vážené přítelkyně, vážení přátelé, toto jsou úspěchy sociální demokracie, toto je naše cesta. Děkuji vám a děkuji všem, kteří jsou tady na pódiu se mnou.